Takže čau Ana, nic, já vás vítám u dnešního takového motovlogu. Moto, jo? Ano, motovlogu, protože jsme v autě. Nebudu to nějak napínat, za kým jedeme, nebo kam jedeme. Jedu já, Dáda, Gabča. Čau, ukaž se. Gabča je tam zalezlá někde, to vidět nechce být. A jedeme za mým bratrem. Tamhle, auto. Tamhle nějaký auto, radši dáme telefon dolů, aby to nebyli policajti. A jedeme tam z jednoho důvodu, protože v minule ve streamu říkal, že má pro mě jogurty, pak je dal bráchovi, vole. No tak teď volal, že má jogurty, tak si pro ně jedeme. A další důvod je ten, že ho chci trošku zpropagovat, protože začal teda taky točit na YouTube. Dělá live streamy, myslím si, že ty live streamy vypadají docela dobře. Myslím si, že to dělá dobře, no tak ho chci trošku zpropagovat. On je chudák smutný, že pak má na live streamu jenom dva lidi a je z toho nešťastný. Tak se uvidíme s bratrem, až tam dorazíme. Takže zatím bye. A to je on, přátelé. Toto je můj bratr. Otis. Jak se jmenuješ na YouTube? Otis Games. Otis Gays. Otis Gay. Otis Gay se jmenuje na YouTube. A za chvilku s ním uděláme malý rozhovor. Tak nezbytné cigárko před rozhovorem, je nervózní, jak pana před prvním sexem. Tak povídej, co tě přivedlo k točení videí? Ne, nevím, tak jestli mám natáčet sám, nebo mám natáčet a nahrávat z toho, takže tak, no. Jo, no. Kolik máš teď odběratelů? Nevím, teď jsem koukal na poslední 120. To je hezký, ne, teď točíš chvilku. To, no. Jak dlouho točíš? Já nevím, 3 měsíce, to jsem dal první video asi moc za to. No. A co točíš za hry? To všechno možný, viď, co se naskytne. Většinou GTAčku, no. Teď ty Gran Turisma začnu streamovat. Teď jsme v 5-6 lidech, sami Češi, takže... Tak, no. Tak co očekáváš od toho, že točíš nebo streamuješ na YouTube? No nic, tak pokud bych dostal nějakých odběratele víc, což mám teď, než mám teď, teda jakoby, takže určitě bych jsem se s tím třeba chtěl časem živit, no, ale to bude tak za 15 let, jestli ne, vůbec nikdy. To se taky, ano, to taky může stát, že nikdy. Přesně, to není o tom, že máš milion odběratelů a milion lidí na tebe bude koukat. No jasně, no. S tím počítám. A co teda do budoucna plánuješ? Na poli YouTube, youtuberingu a streamingu. No nevím, určitě nějaký vlogy. A tak, no. Nevím, nejak jsem o tom nepřemýšlel. Dělám to zatím pro zábavu, takže tak. Ano. A tak by tohle mělo zůstat vždycky. Jo, mělo by to tak být. Nedělat to pro peníze ani tohle pro zábavu. Asi můj názor, ale myslím, že nebudu sám. No, tak je to tak, no. No a jak by si oslovil své budoucí potenciální odběratele, co by si chtěl vzkázat? No určitě se mají na co těšit, na obou vlogy, budou určitě zapracuju na lepším streamování, aby se nesekalo internetu a tak dále, lepší distribuci těch videí, aby se dalo na to koukat a tak, no. OK, tak děkuji za rozhovor a zatím čau. Čau. Tak a tohle byla návštěva u mého bratra Oty. Otis Games se jmenuje na YouTube a určitě bude rád, když zhlídnete jeho kanál. Když se vám bude líbit, určitě bude rád za nějaký like pod videem nebo komentář. No a v neposlední řadě, pokud se vám líbí hodně, tak ho podpořte odběrem. Takže mějte se krásně a zatím bye.